hezký den. Právě sledujete aktuální zpravodajství na televizi Plzeň TV. Ze studia vás vítá Markéta Lukasová. Chřipka kosí i řidiče MHD. Divadelní návštěvníky okouzlí krásná Aneta. Umění 19. století najdete v galerii. Dopravní podniky v Plzni řeší v těchto dnech kritický nedostatek řidičů. Především řidičů autobusů a trolejbusů. Aktuálně jich chybí stovka. Z toho jen polovina je personální nedostatek. Za druhou půlku deficitu může chřipková epidemie. Dopravní podniky proto musely přistoupit na změnu jízdních řádů. Jako první se to týká trolejbusové linky číslo 12. V dalších dnech dojde na linky 26, 29 a 30. Od 3. března jsou připravené změny na linkách 32, 50 a 51. Podrobné informace o tom najdete na stránkách plzeňských městských dopravních podniků. Západočeská univerzita se pustila do přestavby menzy v kampusu na Borech. Její současnou kapacitu 350 míst chce zvýšit o stovku. 65 míst přitom bude na terase. Stavební úpravy vyjdou na 9 milionů korun. Dalších 1,5 milionu korun spolikají nové technologie menzy. Hlavní stavební práce se odehrají o letních prázdninách a neomezí provoz univerzity. Opereta skladatele Ralfa Benackyho Okouzlující slečna se po více jak 70 letech vrací na divadelní prkna. Plzeňané ji mohou vidět na malé scéně našeho divadla už tuto sobotu, kdy bude mít premiéru. Na její generálku se byl podívat i náš tým. Promiňte, milostivá paní. Slečna. Promiňte, slečno, čím vám mohu posloužit? Prosím, pomozte mému šoférovi vytáhnout auto z příkopu. Tak vypadalo první setkání Anety s Pavlem. Porouchané auto ji přivedlo na chatu mladého úředníka a tam se také vyvíjí jejich krásný vztah. Role Anety v operetě Okouzlující slečna se ujala herečka Zuzana Kopřivová. Určitě jsem se v ní jako našla, baví mě, jak rychle to myslí, jak rychle dokáže jednat, jak si ráda hraje s muži jako celkově, ale přitom nezachází za určitou míru. Ona si jenom jako ráda hraje, ale zároveň ty city její potom jsou opravdové, že to jako není to vyslovně jenom jako koketa, ale ví, co jsou její trumfy, ví, v čem je její síla a ráda si s ní hraje. Hudbu 30. let, vtipné dialogy i úsměvné okamžiky. To vše si užívají diváci díky této hře. No já ji mám rád od začátku do konce, ale určitě mám rád třeba tu scénu, jak služebná Julie líčí, co dělala v noci se šoférem na louce u rybníka. Najednou mi byla zima. Tak on řekl, že mě zahřeje. No a najednou mi bylo horko. A na diváky se těší i sami tvůrci. Pozvala bych je na neotřelý operetní příběh, na krásnou hudbu, také ne úplně zcela klasicky operetní, zaznívá tam tango, zaznívá tam spaňola, zaznívá tam i teda valčík, foxtrot, rumba. Pak bych je určitě nalákala na krásné kostýmy, které stělesňují jaksi dobu jinou než třeba vídeňských valčíků. A rozhodně bych je taky nalákala na celkově ten projekt, co se týče obsazení i tvůrců. Myslím, že to byla úžasná spolupráce. Mně se to jako líbí, to dílo samo o sobě, a myslím si, že škoda, že tolik operet spočívá v prachu divadelních archivů a tak málo se hrají. A že jsou životné, to dokazuje, myslím, i tato Okouzlující slečna, že má co říci i divákům v začátku 21. století. K tomu není co dodat. Zkrátka přijďte se sami podívat. Pro Plzeň TV Iva Brožová. Zaplněná fotbalová tribuna a davy nadšených fanoušků. Tak vypadal čtvrteční odvetný zápas ve vyřazovací části Evropské ligy. Plzeňané slavili veliký úspěch. Fotbalisté Viktorie Plzeň porazili v Dosan aréně Partizan Bělehrad 2-0. Postoupili tak mezi 16 nejlepších celků. Góly Viktorie si připsali Michal Krmenčík a Aleš Čermák. Jak hodnotil zápas útočník Michal Krmenčík, to se podívejte na plzeň.cz.
Ještě než začne částečná rekonstrukce kulturního domu Peklo v Plzni, uskuteční se tam maškarní bál pro děti. Veselý karneval, jak se akce jmenuje, pořádá třetí obvod města. O zábavu se postará duo Fešák Pino a Bóňa Bon Bóňa. Karneval se uskuteční neděli 4. března od 15 hodin. Každé dítě, které přijde v masce, dostane dárek. Takže jestli můžu poprosit, přijďte se podívat a vemte rodiče sebou své ratolesti. Myslím, že zajímavé odpoledne pro vás připravili. Karnevalové masky si užívají nejen děti, ale i dospělí. A aby i ti se mohli vyřádit, tak klub cykloveterán Bolduchy pro ně připravil 24. února maškarní ples. Ten se bude konat v místním kulturním domě od 8 hodin. Masky jsou vítané a ty nejlepší budou také odměněny. K poslechu a tanci zahraje skupina Sortiment a nebude chybět ani bohatá tombola. Každoročně se během festivalu Smetanovské dny koná v Západočeské galerii v Plzni mezioborové sympozium k problematice 19. století. Tentokrát s tématem Pochopit vteřinu. Součástí výstavy obrazu je i doprovodný program v podobě přednášek o některých obrazech. Vernisáž výstavy se konala ve čtvrtek. Čas. Takový nese výstava název. Obrazy mají ukázat, jak dokázali umělci v 19. století zachytit konkrétní okamžik v konkrétním čase, ať už se jedná o okamžik cyklický nebo lineární. My jsme se ve výstavě soustředili na tři hlavní témata, hlavní kapitoly, které korespondují s prostorem výstavní síně. To úvodní téma je velmi široké téma alegorie času, zobrazování cyklického času v opakování třeba 12 měsíců nebo čtveroročních dob, denních dob, které známe už od antiky. Téma, které se mění v renesanci, v baroku a 19. století s ním pracuje opět nějak jinak. Díla na výstavu byla zapůjčena celkem ze 17 sbírek. Jako už tradičně spolupracujeme na této výstavě s Národní galerií v Praze, která patří k těm největším zapůjčitelům. A jsou tu vystavena také díla z naší sbírky, těch je asi 15. Druhá kapitola se soustředí na zobrazování konkrétního okamžiku ve výtvarném umění 19. století. My jsme se soustředili na krajinu, na krajinomalbu. Takým hlavním tématem je zobrazování atmosféry, mraků. Třetí a vrcholnou kapitolou je sledování proměny člověka od narození až do hrobu. Tam může návštěvník vidět klíčová díla třeba Josefa Mánesa, jeho portrét Luizy Bělské nebo Antonína Machka, jeho rané portréty ze začátku 19. století, anebo jeden takový úplně malý obrázek Bohumila Kubišty. Součástí výstavy, která potrvá až do 9. května, jsou i dvě zajímavé přednášky. O obraze Jaroslava Špilára Vodník v zimě, ta bude první dubnovou středu a potom první květnovou středu, to bude přednáška o kartonu Žalov od Mikuláše Alše. Z Plzně Miroslav Sedláček, Plzeň TV. Zprávy jsou za námi, děkujeme, že nás sledujete a přeji vám hezký zbytek dne.